uznávaný skladatel, textař, básník a osobitý zpěvák. To vše můžeme přiřadit k legendě českého bluegrassu, kterou je bezesporu Robert Křesťan. Bývalý frontman slavných Poutníků je již 20. rokem neodmyslitelně spjat se skupinou Druhá tráva, která během svého jubilejního koncertního turné navštívila také Měšťanskou besedu v Plzni. Já nemyslím, že to, že máme zrovna 20 let, je něco důležitého, je to sice kulaté výročí, ale jinak je to rok jako každý jiný. My hrajeme samozřejmě písničky ze všech desek, ze všech období, dokonce i některé, ještě co jsem zpíval s Poutníkama. Většina skladeb, které v rámci plzeňského vystoupení zazněly, ovšem pochází ze zbrusu nového alba s názvem Marcipán Stoleda. Toto nové CD vzniklo až v dalekém Nashvillu a okamžitě po svém uvedení na český trh se stalo vůbec nejprodávanějším. Vždycky vlastně na mě, no. jaký rytmus zvolím, tak takový ten koncert má. Každý koncert je jiný, tenhle byl takový kompaktnější, než bývají obvykle. Hráli jsme písničky hodně brzo po sobě, hodně jsme přecházeli z jedné nálady do druhé, nebo tedy já aspoň z jednoho textu do druhého a někdy s takhle rychlým střídáním mám trošku problémy, než se vlastně dostanu někam jinam, než jsem byl předtím.